Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího PJ Craftu. Dneska to udělám opět tematicky, takže vás vezmu na prohlídku temných říší. Kdo jste elf, trpaslík a nebo jiná havič, co má vidění ve tmě, tak vlevo vidíte nádherný věže Menzo Beranzanu, no a vpravo spletité chodby třpitivého skaliště. Kdo jste člověk a nemáte vidění ve tmě, tak z dnešního videa asi nic moc mít nebudete. No, ale i tak se mnou můžete pokusit dostat se z temných říší pryč, a to v dobrodružství z propasti. Dneska se spolu podíváme na tohle parádní dobrodružství Out of Abyss, neboli z propasti, pro D&Dčko 5. edici. Ale samozřejmě myslím, že to můžete odehrát i v kterýmkoliv jiným herním systému. Out of Abyss, z propasti. Propast, to je jiná sféra a je to sféra, ve které žijou démoni. Máte tam démonský pány a je tam obrovská hierarchie mezi těma démonama, kdo je komu nadřazený, podřazený. A přiznám se, že ve chvíli, kdy jsem viděl to dobrodružství, tak jsem se na něj úplně netěšil. Nebo říkal jsem si, OK, tak to prostě bude dobrodružství, který se odehrává v propasti, což bude nějaká bezútěšná krajina, budou tam hromady démonů a v podstatě půjde jenom o tom, o to všechno vymlátit a přežít tam a dostat se z propasti pryč. Pletl jsem se. Pletl jsem se ve chvíli, kdy mi ta příručka fyzicky přistála v ruce a začal jsem ji prolistovávat, tak jsem zjistil, že tam tolik nejde o tu propast, ale o úplně jiné prostředí a mnohem lepší a mnohem zajímavější. A hlavně prostředí, o kterém jsem se chtěl už dávno dozvědět mnohem víc a tady mám skutečně nálož informací. Tohle dobrodružství se totiž z 90% odehrává v temných říších. Temné říše jsou takový svět sám o sobě, ale přesto je to součást klasické materiální sféry. Je to svět Forgotten Realms, zapomenuté říše, a tam je normálně svět na povrchu, ale dole v podzemí, hluboko pod horama, pod skalama, pod hlínou, pod vším, tam je prostě celý vnitřní svět nazývaný Temné říše a právě v něm se tohle dobrodružství odehrává. Je to místo bez světla, furt všude absolutní tma, žijou tam bestie, monstra, žijou tam temní elfové tam mají celý enklávy, obrovský města, Chednasat, Menzo Beranzan a další. Můžete jich hodně znát z knížek od R.A. Salvatoreho, pokud je čtete, já je mám třeba hrozně rád. Takže v tomhle světě se relativně orientují a jsem rád, že konečně mám pravidla pro to, aby v něm mohli hrát i moji hráči. Co se týká samotného dobrodružství Out of Abyss, tak tam musím říct, že to až taková pecka není, že bych z něj byl nějak nadšený, super, to je bomba, hned si to musíme zahrát. Je to takový jednoduchý klasický dobrodružství, za chvíli se k němu dostaneme, takže pozor na spoilery, pokud chcete hrát tohle dobrodružství jako hráči, tak možná byste měli tohle video teďka vypnout. Pokud ho chcete hrát jako PJové, tak si aspoň uděláte obrázek, co v něm najdete. Ale to, že to dobrodružství samo o sobě až tak peckový není, mě nevadí, protože skutečně, jak jsem říkal, tohle je příručka nabitá informacema o temných říších, což je super. Je to úžasný prostředí, je to zajímavý prostředí, je to něco jiného, než kde se hráči pohybují běžně, takže jsem hrozně rád, že mám tenhle ten matroš zpracovaný a že můžu svoje hráče poslat do podzemí a nechat je tam bloudit a řešit všechny ty pravidla, které tady proto jsou. A hlavně to je spousta materiálu, který se dá použít i v mnoha jiných dobrodružstvích, dá se použít i v jiných herních světech určitě a v jiných herních systémech. Takže podíváme se do ty příručky konkrétně. Co je zajímavé hned na začátku, co se mi líbí, tak je první kapitola, protože tady dobrodruzi začínají jako postavy, které se navzájem vůbec neznají. Trošku ulehčení pro PJ, nemusí vůbec řešit, jak se vaše postavy potkali nebo nepotkali. Všichni jste uvězněni. Všichni jste uvězněni u temných elfů a tam se v podstatě vidíte poprvé. Temní elfové vás zajali, svázali, je tam i spousta dalších CPček a nutějí vás pracovat v nějakém dole. Vaším úkolem samozřejmě u první kapitoly je utíct pryč. Jste poprvé v temných říších, je to pro postavy od 1. do 15. úrovně celý tohle dobrodružství,
Takže začínáte na prvním levelu a netušíte vůbec nic. Kde jste, kdo jsou ty ostatní lidi, jak se odtamtud dostat ven, prostě nic. Jste opravdu vržený do tmy. Přijde mi to zajímavější takhle na ty první úrovni, než když některý PGové už nevědí, jak začít dobrodružství, tak družinu, která je na nějaký 10. úrovni a už se znají, tak prostě řekne, ráno jste se probudili po Mejdanu a jste zavřený v cele. Tohle je zajímavější, nebo aspoň mně to přijde zajímavější. Už jen tím, že se navzájem neznáte a i tím, že nejste jenom někde v cele, ale jste v cele v temných hříších a nejenom, že musíte zdrhnout z ty cely, ale musíte se dostat z celých těch temných hříší pryč. Tak, potom se týká toho dobrodružství dál, tak tady je rozdělený v podstatě na dvě základní poloviny. První polovina je o tom, že se dostáváte z těch temných hříší ven. V tuhle chvíli tady je nálož zajímavých lokací. Je tady další kapitola, druhá Into Darkness, do temnoty, která pojednává o tom, že se vám podařilo v té první kapitole dostat se z toho vězení, z toho dolu pryč a teďka bloudíte temnýma říšema. Je to kapitola, kterou použijete i mimo tohle dobrodružství na jakýkoliv cestování v temných říších. Tady jsou nějaký cestovní tempo, je tady ukázaný, kde co můžete v těch temných říších najít, jsou tady nějaký náhodné setkání, jsou tady pravidla pro šílenství, jak se na vás může projevit to, že bloudíte celý dny někde v temnotě, nějaký vybavení a podobně. Nebo nějaký všechny věci tady v té temnotě můžete vlastně narazit. Takže tady vlastně bloudíte temnýma říšema. A potom další kapitoly, tady jsou takový zajímavý lokace, na který v temných říších můžete narazit. Je na vašich postavách, kterou navštívějí, kterou nenavštívějí, co se tam stane nebo nestane. V každé té lokaci je nějaký menší, kratší dobrodružství, takový ten vedlejší quest, který můžou vyřešit, získat tam nějaký spojence a pokračovat na své cestě z temných hříší ven, na povrch. Pokud teda chtějí, doufám, že jo. Doufám, že nemáte družinu 5 temných elfů. V takové chvíli by pro ně tohle dobrodružství nebylo úplně vhodné, který tam chtějí zůstat. Nicméně i tak si myslím, že by temný elfové mohli být nějaký nováčci, který se teprve seznamují s temnýma říšema, nikdy nevytáhli paty ze svého rodného města a teďka tady musí řešit spoustu zajímavých věcí okolo. Ta kapitola třetí je Dark Lake, nějaký temný jezero, což je jedna z těch lokací, na kterou můžete narazit. Pak Grexlux, nevím, jak se správně vyslovuje. Grexlux, vy na to přijdete sami. To je město Duergarů. To jezero, nebo temný jezero, je zase nějaká obrovská lokace v temných říších. Tohle je prostě už Duergaří město. Jsou to takové lokace, kde přijímají cizince, to znamená, že i když tam dorazí družina elfů, trpaslíků a podobně, tak by měli mít šanci tam nějakým způsobem fungovat. Po Grexluxtu, tady toho je hodně, protože to je poměrně velký město a jsou tady rozpracované všechny ty jednotlivé čtvrti. Tak tady je Neverlight Grove, tohle je lokace, kde můžete najít komunitu Mykonidů, což jsou takový houbolidi, lidi, takový houbovitej národ, prostě Mykonidé. Takže zase další lokace, kam můžete nebo nemusíte. A další lokace v 6. kapitole Blinchstone, v knihách přeložený jako Třpitivý skaliště, což je zase město hlubinných gnómů. Tak a pokud se nepletu, tak to je poslední lokace tady v těch temných říších. Nebo ty tři základní lokace, které můžete navštívit. Jo, to jsou ty tři základní lokace. Tyhle lokace navštívíte, buď všechny, nebo jenom jednu z nich, nebo třeba žádnou, pokud najdete cestu ven. A jste tam svědky nějakých událostí. Jste tam svědky událostí, že se do materiálního světa dostávají démoni. Skutečně Demogorgon, bestie, kterou vidíte hnedka na povrchu, kterou můžete znát i ze seriálu Stranger Things, z prvního dílu, kde hráli D&Dčko a řešili tam právě Demogorgona a nějaký další démoni. Takže vidíte, že tam probíhají nějaký rituály, nějaký náhodné události, najednou se tam prostě rodí démoni a ničejí všechno kolem sebe
A vy se snažíte zdrhnout teda samozřejmě i z těch lokací i před těma démonama, protože v tuhle chvíli na ně vaše postavy absolutně nemají. A útěk je jediná šance, jak vůbec zůstat naživu. Potom tady je sedmá kapitola, která se zabývá přímo útěkem z temnej říší ven, asi dvě stránky, kdy se dostanete na povrch. A tím končí v podstatě první část tohohle dobrodružství. Je to survival, je to přežívání v temnotě, přežívání v nepřátelském prostředí, protože ty temné říše jsou opravdu nehostinný. Pomalu každá houba, co tam někde roste na stěně, tak se vás snaží zabít. Jsou tam nějaký jedovatý spory, monstra, který lovějí ve tmě. Ideálně teda doporučuji mít družinu, která nevidí ve tmě. Vybrat si takový rasy, který nemají vidění v temně, Dark Vision. Takže pak to je vůbec ultimátní, kde se tam snažíte řešit světlo, ale to k vám zase přitahuje veškerý ty monstra. Takže fakt to může být luxusní survival. Přežít a dostat se pryč za každou cenu. Zároveň tam najdete nějaký spojence, objevíte nějaký místa a jste venku. Kapitola 8. Audience v Gauntlegrimu. Gauntlegrim je město, které bylo dávno ztracený, potom bylo obsazený temnými elfy a potom bylo zpátky dobytý trpaslíky. Jsou to události, které zase můžete najít v té sérii od R.A. Salvatoreho o temném elfovi. A momentálně Gauntlegrim je v držení trpaslíků, vládne mu Bruenor válečné kladivo, jeden z nejznámějších asi trpaslíků zapomenutých říší, o kterém většina těch knih taky pojednává. A v tuhle chvíli vy jste předvolaný po několika měsících, co jste utekli z temných říší ke králi Bruenorovi. A on od vás chce vědět teda, co se tam dole stalo, co jste viděli, čeho jste byli svědky. A požádají vás, abyste se vrátili zpátky dolů. Tam už zpátky nechcete. A dořešili ten problém, protože těch démonů se tam objevuje čím dál víc. A samozřejmě velmi brzo zasáhnou i tyhle ty města blízko nad povrchu, nebo u povrchu, jako je právě Gauntlegrim a další trpasličí města. A je potřeba tenhle problém řešit. Takže tady si myslím, že je super potkat se s jednou z nejznámějších postav zapomenutých říší, s Bruenorem. A samozřejmě tady naberete zase nějaký kontakty. Jsou tady všechny možné organizace. Harfeníci, Řád Rukavice, Smaragdová enkláva, Aliance lordů i Zentarim. A pokud se s nima dohodnete a souhlasíte s kým, tak se vydáte zpátky do temných říší. A tím se zase zabývá druhá půlka tohohle dobrodružství. Přijde mi to zajímavý, protože ten první část byla survival, zdrhnout, a ta druhá část je ta, kdy se vrátíte dolů, víte, co vás čeká, jste vybavený, můžete si nakoupit všechno, co potřebujete, zbraně, zbroje, magické předměty, prostě se vybavíte, nabušíte a jdete zpátky někam, kde už máte aspoň trošku přehled. Zase navštívíte několik lokací, je tady nějaký Mantol Derit. To je taková stanice, kde se obchoduje, potkávají se tam všichni možní tvorové, spadá z velké části pod organizaci Zentarim, takže to je velmi zajímavá lokace na nějaké intriky, plánování a podobně. A pak tam zase navštívíte těch lokací několik, dostáváte se tam hlouběji, Descent into Depths, to znamená, dostáváte se dál do hloubek, do temných říší, potkáváte tam zase nějaký další lidi, další bytosti, nacházíte tam velmi zajímavé místa, tady třeba 11. kapitola Graven Hollow, což je nějaký nádherný místo, knihovna, kterou hlídají kamenný obři v podzemí, plná různých svitků a vědomostí a vědění. A zase tam řešíte nějaký malý vedlejší questíky, dáváte dohromady nějaký talisman. Je tady další kapitola Věž pomsty, Vengeance. Tady najdete kouzelníka Vizerana z rodu Devir, temného elfa. A ten vám už poradí třeba, co a jak je potřeba udělat, abyste se těch démonů zbavili. Takže dál bloudíte těma temnýma říšema. Nebo tentokrát už doufám nebloudíte, ale procházíte jima. A v těch různých lokacích řešíte různé drobné záhady, problémy. Sbíráte předměty a suroviny na to, abyste dali dohromady nějaký talisman, abyste dali dohromady rituál, kterým ty démony přivoláte k sobě. Jak říkám, to dobrodružství samo o sobě není až taková pecka. Na začátku prostě se snažíte zdrhnout pryč,
a pak vám řeknou, že to, co jste dole viděli, znamená problém a chceme, abyste se vrátili zpátky, pozbírali na různých lokacích různý předměty, udělali nějaký rituál a svolali démony. Jo. Ale má to několik zajímavých prvků. Už se mi líbil ten na začátku. Tady je pak skutečně nálož všech možných lokací, které v těch temných říších můžete najít, potkat, kam se můžete dostat. Takže jsou to místa, které i bez tohohle dobrodružství můžete využít v desítkách vašich questů. Můžete vaše postavy od 1. do 20. úrovně nechat hrát jako temný elfy v temných říších a nechat je procházet všechny tyhle lokace. Řešit tam spoustu dalších zajímavých situací. 14. kapitola, nějaký labyrint, další mapy, další místa, další postavy. Tady zase nádherný nějaký skamenělý padlý andělé, dole schovaný v temných říších. A pro mě velmi zajímavá 15. kapitola, City of Spiders, město pavouků, což je rozpracování právě nejznámějšího Menzoberranzanu. Což je město temných elfů, kde se taky spousta knížek odehrává. Pochází odtamtud nejznámější temný elfové, jako je Drizzt, Jarlaxle, Liriel, Baenre a další. A je to město, které mě vždycky zajímalo. Když jsem o něm četl v těch knížkách, tak jsem měl takovou jako hrubou představu, ale tím, že tady k němu mám mapy, mám rozepsanou populaci, mám rozepsaný místa, rozepsaný setkání a všechno, tak tam můžu vyrazit i se svými postavama. Ne, že bych předtím nemohl, ale já jsem vždycky rád, když tomu mám spoustu podkladů, který nemusím sám vymýšlet a tvořit a můžu se zaměřovat na to dobrodružství a na postavy a ne na to, jak se jmenuje která hospoda a kde je který barák v tom městě. Tak tady samozřejmě najdete rod Baenre a další rody, můžete se zamíchat do záležitostí Bregandaert. Ty výslovnosti jsou mizerní u mě, co? Všech těch temných věcí. Jarlaxle Banner of Bregandaerte. To je on. To je velmi zajímavá postava, kterou můžete znát třeba i z dobrodružství Hlubina. Ten Dragon Heist. Tak tam jeden ze záporáků je právě Jarlaxle. A tady v tom městě pavouků temných elfů zase něco dořešíte. A pak tam máte nějakou tu 16. kapitolu, kde už se řeší ten závěrečný rituál, kdy svoláte všechny démony na jedno místo. A tady se mi právě líbí ta poslední záležitost, 17. kapitola proti pánovi démonů, proti tomu samotnému Demogorgonovi. A to proto, že tohle finále není stavěný, jsou tam sice ty postavy třeba už na nějaký 14. 15. úrovni, ale pořád se dostanete do situace, kdy na jedno místo se vám sejde hromada těch největších démonských pánů a lordů. Ta družina nemá šanci, ta by vychcípala okamžitě. Ale co se mi líbí je, že účelem tohle dobrodružství není, abyste bojovali proti ním. Ale v tu chvíli se sejdou na jednom místě, tak je jakoby štvete proti sobě. A ty démonský páni bojujou jeden proti druhýmu. A teprve, když se navzájem vymlátějí, vyvraždějí a zůstane tam poslední, který je velmi, velmi oslaben, tak může přijít ta družina a dorazí ho. Na jednu stranu to pro někoho může být hodně pasivní, protože si řekne, OK, tak já tam pošlu družinu a jako finále celého dobrodružství bude družina schovaná někde za rohem a bude koukat, jak se démoni mlátí mezi sebou a čekat, až na ně jako přijde řada na toho posledního, to mě nebaví. A já říkám, máš pravdu, mě to taky nebaví. A proto tady udělám peckovou věc, ze které si myslím, že moji hráči budou nadšený. A to takovou, že moje hráče nechám hrát za ty démony. To bude boží. To bude naprosto luxusní, si myslím, protože každý hráč dostane parametry svého démona, který ho hraje. Protože tady potom v dodatcích jsou samozřejmě hodnoty všech těch démonů. Jeden bude hrát za toho Demogorgona, jeden bude hrát Zugtmoje, Jenogu, Orkus tady je, Jubilex, Grast, Frasurblu a Demogorgon. Takže každý hráč dostane svého vlastního démona, jeho figurku, jeho hodnoty a hráči se budou řezat mezi sebou za ty démony. To bude bomba. To bude bomba, už vidím, jak fakt hodinku dvě klidně hrajem tenhle epický souboj, kdy ty hráči mají možnost fakt se vyřádit za ty démony.
rvát to do sebe navzájem, bojovat. PJ hodí nohy na stůl, bude si jenom užívat úžasnou bitku hráčů mezi sebou. A ve chvíli, kdy tam zůstane poslední hráč jako poslední přeživší démon, tak ty hodnoty, které mu zůstanou, nespotřebovaný kouzla, zbytky životů, které mu zůstaly, veškeré hodnoty, prostě, které má, tak to budou statistiky toho posledního démona, na kterého se vrhne ta družina. A tohle si myslím, že je úžasný nápad, úžasný finále takového dobrodružství. A z toho jsem nadšenej a na tohle se těším. Takže už jenom kvůli tomuhle závěru si myslím, že tohle dobrodružství stojí za to, aby se odehrálo. Když se ten závěr odehraje takhle. A jak teda samozřejmě v těch posledních kapitolách to není o tom, že bloudíte z místa na místo jenom a něco sbíráte, ale snažíte se tam řešit i nějakou politiku, nějaký vyjednávání mezi různýma národama, jo, a dá se tam s tím jakoby hodně pracovat. Ale jak jsem říkal na začátku, ta základní dějová linka toho dobrodružství není až tak nabušená, abyste z ní byli hned nadšený na první dobrou. Ale když si s tím takhle pohrajete, tak si myslím, že to má velký potenciál. Tak, pak tady už máme dodatky. Dodatek A jsou nějaké nové možnosti pro zázemí, aby vaše postavy měly už třeba něco společného s těma temnýma říšema. Takže tady jsou dvě možnosti, co můžete přidat k vašim zázemím jako varianty a nějaký pouta, kterýma můžete nahradit pouta vašich postav. Dodatek B, pak tady jsou magické předměty, nějaký nový, který potkáte v tomhle dobrodružství. A dodatek C, samozřejmě bestie, monstra, démoni, CPčka, prostě všechno, na co můžete narazit v těch temných říších. To já bych nekecal, tak tam všechno Cčka jsou monstra, blablabla. A dodatek D jsou ty démonský páni. Vy tady najdete Baphometa, Demogorgona, Frazurblu a ty další, o kterých jsem mluvil předtím, což zase mimochodem je skutečně skvělý základ, nebo ne základ, ale materiál, který můžete využít i kdekoliv jinde ve vašich dobrodružstvích, ve vašich světech. A tyhle démonský pány s nebezpečností 20 a vejš, 23, 24, 23, poslat na vaše hráče kdekoliv jinde ve světě, jako závěr kterýhokoliv rituálu, někde nějaký tajemný kult v horách vyvolá prostě démonského pána Orkuse s nebezpečností 26 a družina se do toho přimotá a musí ho porazit. Takže tady máte hodnoty pro takhle nabušený bestie. Nejsem si jistý, jestli stejný démoni nejsou k dispozici v Mordekainovi, to teď z hlavy nevím, takže pokud máte Mordekainena, tak vyloženě jenom tyhle hodnoty asi nepotřebujete, ale pro mě fakt největší hodnotu má ta nálož informací o temných hříších, který v tyhle příručce najdu. Ty jsou super. A pak tady nějaký závěrečný slovo. Mluví tady Chris Perkins. Krátký odstaveček, jenom nějaký závěrečný vyjádření. Protože tohle dobrodružství patří do dějové linky Rage of Demons. Zuřivost démonů nebo vztek démonů. Tak tady k tomu něco řekne. A potom tady je několik stránek krásných náčrtků, různých návrhů. To je něco, co já mám hrozně rád, co si užívám, podívat se, jak ty autoři zpracovávali některé grafické návrhy a jak kreslili, jak malovali. A prostě hezký obrázky. A to je všechno. To je všechno k tyhle příručce. A za mě celkově, jak říkám, dobrodružství, takový průměr, dá se s ním pracovat, to finále si myslím, že může být luxusní, když dáte vašim hráčům možnost seřezat se mezi sebou v postavách démonů, ale celkově ta příručka jako taková nabitá informacema o temných říších je pro mě hodně přínosná, mám z ní velkou radost, mám radost, že mám k dispozici mapu Gauntl Grimmu, Menzo Beranzanu, Třpitivýho skaliště a 30 nebo 40 dalších lokací, na které v temných říších moje družina může narazit a který můžu využít i kdekoliv jinde, a to nejenom v temných říších. Když tam vyberu kteroukoliv nějakou podzemní lokaci, nějaký chrám nebo něco, tak ho můžu zasadit do hor, do pouště, do džungle, někde v bažinách a podobně. Takže toho materiálu k využití je tam opravdu hromada. Tak jo, děkuju Fantazie obchodu za sponsoring tohohle pořadu. Díky němu tyhle videa můžu natáčet a mám materiál, který můžu pro vás rozebírat a prozkoumávat. A hlavně děkuju všem patronům na Patreonu, na startovači, který mě podporujete a dáváte mi možnost na ten kanál vylepšovat a pokračovat v něm i dál. Pokud máte jakýkoliv dotazy, jako vždycky pište do komentářů. Díky moc za sledování.
Nezapomeňte, že mám ještě Facebook, Instagram, tam začínám být hodně aktivní. A hlavně v oblasti fantasy, takže různé fotky z figurek, nebo zmalování figurek s figurkama, s mapama, a mám v plánu teďka ještě nějaký další projekty, který bych tam chtěl dávat. No a jinak se teda uvidíme příště u dalšího videa.